vzali dudy a vyrazili na turné. Řeči o punkrockové kapele Pipes and Pints. Ta spojila své síly s Prague Conspiracy na společném Mighty Jäger Tour po českých a moravských klubech. My jsme je zastihli v polovině šňůry v olomouckém S-klubu. Teďka vlastně jedem 4 koncerty, poslední z tohohle Mighty Tour, a máme asi 5 dnů voraz a vyrážíme v pátek na takový velký turné po západní Evropě. Začínáme Německo, Anglie, pak nějaký Španělsko, Itálie. Třeba Hamburg, Berlín, to jsou města, které jedou, kde jsou ty lidi divoký, tak je takový Babylon, spíš tyhle ty města. Už od počátku se chtěli Pipes and Pints odlišit od ostatních. To se jim bezesporu podařilo a svým svižným a dravým punkrokem doprovázeným zvukem skotských dud se zařadili mezi to nejzajímavější, co domácí punková scéna nabízí. Těžký hrát na dudy? Hele, ze začátku je to hodně těžký, třeba zahraješ se až po půl roce písničku, ale potom, třeba po tom roce, po dvou, už je třeba těžší kytara, dá se říct. To bylo od začátku tak plánovaný, jako no. Že je napřed vůbec byla ta hra na dudy a nápad na tu kapelu, než vůbec se to začalo formovat. Já se na ty dudy snažím hrát tak nějak trošku jinak, jak se mi líbí, jaký zvuk se mi líbí. Včera třeba se tam zlomil o lidi, no přesně. Takovýhle přístup se mi líbí. Nejen zvuky dud, dravé punkrockové melodie, ale především emoce, které jejich hudba vyvolává, posunují mladou pražskou partu mezi kapely světového formátu. Vokál Američana Mikea Sykea a hráčské zkušenosti jednotlivých členů kapely působí celkově dotaženým dojmem. To ostatně dokazuje i 13 skladeb z jejich debutové desky Until We Die, která vyšla loni na podzim. Nás proto zajímalo, co nového kapela chystá. Připravujeme věci na další desku, jméno nevíme samozřejmě, a příští rok se to snad podaří nějak natočit. Ta druhá deska bude v něčem jiná, nebo bude tak nějak jako v tom stejném proudu, ve kterém byla ta první? Já myslím, že bude jiná. Měla by být lepší. Určitě lepší a myslím, že bude taková víc jako o pocitech, protože dost se to odvíjí od toho, co vlastně, jaký Mike píše texty. Plans for this record, it's gonna be more emotional, aggressive, you know, a little bit of love. And I think the title will be maybe That's How It Goes, the new record. And how did you get into this band? Where did you find these friends? Because he organized a gig for my old band, the Mugshots, from Austria. And he asked me to sing, to try out before I wanted to go back to San Diego. And I came down here, tried out for a weekend, you know. It was all good. Moved down here with my dog. Been here. Wild ride since ever. Dravost, melodičnost a taneční náboj nechyběly ani ve vystoupení kapely Prague Conspiracy v čele s charismatickou zpěvačkou Marianou. Kapela zrušila dechové nástroje a vyrazila s novým repertoárem. Už nás nebaví hrát jeden směr hudební a že těch směrů je strašně moc, takže jsme opustili oddechů, aby jsme byli svobodnější. A tím pádem jsme začali tvořit trošku jinak a trošku jiný styl. Co nějaká deska? Vydali jste nějakou debutovou desku třeba? Ještě ne, teďko točíme, máme roztočený 4 písničky a pokřtíme 13. ledna v Lucerna Music Baru. Ono to moc nejde sehnat sponzory na desku, ale myslím si, že až budeme mít třeba 10-12 věcí, až to budeme moc dát dohromady, tak vydáme plnohodnotný CDčko. Na koho jste dneska přišli večer? Tak na Pipes and Pints. No, na Pipes and Pints, no. Co se vám na té kapele líbí? Tak je to prostě neobvyklý a ty dudy, má to říct. Je to něco nového a je to dokonalé, že je to z Česka vlastně. Čekáme, že to bude velká pařba. Když jsou v Olomouci, to jsme se nemohli nechat ujít. A pařba to v Olomouci byla. Závěr patřil Pipes and Pints. Emocemi nabuzení fanoušci vtrhli na pódium a s kapelou si poslední song Jak se patří užili. Opravdu něco takového jsme dlouho nezažili.